Jako na píseň, hej, musí. Fazolově ještě nejde. Máme píčeno z nejvá, dávě tam nejvíře. Máme ještě Karol. Barové, takže ještě jednou velká gratulace, klobouk dolů, co jste tady dokázali v této sezóně. Nebylo to jednoduché, bylo zraněných, bylo to... Matka, chovej se jako v šatně, hokejistý. Takže panové, ještě jednou, díky moc, co jste předvedli v té baráži, to bylo něco fantastického. Takže, moře, modré, mokré, nebe, modré, a pojďme. Na zdraví. Hladíme! Pačes. Hladíme! A ještě hladíme! Sezonu. Dobré, jak jsi? Já na to čiže za to. A já taky, jo. Papi, filmku. Já teďko nechci nic hodnotit, ale je tam program. Ve čtvrtek, ve čtvrtek, teda trénink. Sedíme se ve čtvrtek. A uvidíme, jak se tam nám bude pokračovat. Potom se běžeme kole dál. Ve čtvrtek tady sedneme, buď to ukončíme. A nebo budeme ještě muset hrát. No to se musí, takže nestačí. A dneska ještě ale jdeme kvazičíky, jo? Bez omluvenek. Jo? Kdyby měl čas, jsem si dala toho majstera. No jasné. Dobrý den. Čau.